see. Z Vostra jednou písní, kterou určitě znáte a minimálně chlapci tamhle si s námi zaspívají. Na tu taky dojde, kluci. Nesem vám noviny. Pojďme si teď poslechnout, když si náhodou už jen uslyšíme někde vzadu, jo? Hele, tři vajna teď a pšt, všichni, jo? Tak tři vajna teď, ticho! Slyšíme je, nebo ne? Tak možná, že už se nám blíží pekelná cházka. Tak pojďme je přivolat, Mikuláši. Takže pekelná cházko, pojďte mezi nás. Voláme na Kaplické náměstí pekelnou cházku. Uvolněte jim prostor, milé děti. Rozestupte se dozadu a udělejte pro ně prostor. A volám na Kaplické náměstí pekelnou cházku. Rozestupte se, udělejte nám velký půlkruh. Můžete, chlapci, pustit muziku a jdeme na to. Thank you.
Thank you.
Jo, tak moc děkujem, zasloužený potlesk. To jsem zvědavý, jak to teď uhasíte. Počkáme, až to dohoří. Dobře. My taky počkáme, protože nás teď čeká taková čertovská diskotéka. Teď ještě vymyslet způsob, jak to rozdávat. Hlavně se prosím vás nikam nehrňte, my vám to nadělíme. Lucifere, prosím tě, sleduj, jestli všichni poděkujou. To je důležitý. Kdo nepoděkuje, tak vrací na dílku. Poprosíme i černýho anděla, aby nám pomohl. Pojďte se vrátit, prosím vás, zpátky, protože nás čeká další písnička. Mám ty čerty. Až tam zahadu dojeli. No, teda. Pojďte zpátky, já tady potřebuji hodně čerty. Mám ještě taky. Jeden speciální další úkol. Říkáte, že čerty moc neumí, tak vidíme, jak se na tom tíhle.